pokud si nejste jistí, kam se cestuje, s jakými cestovními doklady, tak vám to teď řeknu. Když to zjednodušíme, tak rozdíl, jestli letět s občankou nebo pasem, a pas je vždycky jistota, je tahle mapa. Z terminálu 1 se létá do zemí mimo Schengen a tam musíte mít pas. Z terminálu 2 se létá do zemí Schengenu a tam vám stačí občanka. Pokud nevíte, které země v Schengenu jsou, tak to najdete na těchto webových stránkách. A tam najdete i to, jestli náhodou do země, kam letíte, nepotřebujete vízum nebo třeba i očkování. Protože do některých zemí musíte mít jedno nebo druhé a do některých obojí. Důležité je mít pod kontrolou platnost vašeho pasu nebo občanky, aby vám náhodou během vašeho pobytu v zahraničí nepropadly. A když konečně nastane den vašeho letu, tak můžete buď klasicky provést odbavení sebe i odbaveného zavazadla, nebo pokud letíte z terminálu 2, nemusíte čekat, ale můžete se odbavit tady na těch samoodbavovacích kioscích. A kufry si odbavit sami. Taky sami. Tak no stres a klidný let.